Blahopřejeme k obhajobě nejlepší střelkyně ligy, tak jak těžké to bylo toho dosáhnout? Já moc děkuju za blahopřání. Těžký to bylo moc, o to těžší, že se to muselo obhajovat ten nejlepší střelec, takže určitě těžký. Jak moc vám pomohli třeba i v tom posledním zápase a během té sezóny spoluhráčky? Tak kdybych chtěla hrát individuální sport, tak se dám na tenis nebo na atletiku, takže mít za sebou takhle skvělý tým a dělat kolektivní sport, takže pro mě to není individuální ocenění, ale týmový. Některé ty holky jsou víc vidět, některý míň, ale na hřišti je nás 11, dalších 7 na lavičce, takže dík patří všem. Jaké to je dávat góly? Baví vás to pořád? Jednoznačně mě to baví a vždycky jdu na ten plac, na to hřiště s cílem co nejvíc pomoct tomu týmu, k tomu v mém případě patří střílet co nejvíc branek a já jsem jenom vděčná za to, že mi to tam padá a že aspoň takhle můžu přispět. Je to s postupem času těžší nebo lehčí, než třeba když jste začínala? Zajímavá otázka, myslím si, že je trošku těžší. Myslím si, že těžší. A čím to je? Jsou brankářky lepší? Zlepšily se brankářky? Jsem starší a starší, upřímně. Ne, já mám větší očekávání a kladu na sebe hodně, hodně velký nároky, takže myslím si, že zejména tím to je, že jsem na sebe přísná. A jaký to je ta šance? Když vidíte tu šanci, řeknete si, teď to dám kravítyči, nebo se tak rozhodujete intuitivně. Jaký je recept na to proměnit tu šanci? Vypadá to snadno v televizi, vypadá to snadno z hlediště? Nejlepší je moc nepřemýšlet. Většinou ty věci, kde jsou a dělají se automaticky, tak dopadnou líp, než když se nad tím moc hloubá, moc se nad tím přemýšlí. Jaký góly máte nejradši? Ty vítězný. A hlavou, nebo jak střelený třeba z dálky nebo z blízka dorážky? Myslím si, že moje devíza je hlava, takže hlavičky určitě, nějaký góly po centrech, to si myslím, že mi jde, že mě baví a tam jsem silná. Máte nějakou oblíbenou nahrávačku, víte, že vám to třeba přihrávají holky, že někdo takový, kdo víte, že vám to určitě dá perfektně do nohy nebo na hlavu? Já musím zmínit, teď už tedy nejsou našim týmu, ale když se mě takhle ptáte, tak musím zmínit určitě Pavlínu Nepokojovou a Markétu Ringelovou. To byly jako asi top nahrávačky. Jsou nějaké šance, které vás třeba dlouho mrzí, když se to nepovede, když to nedáte, tu šanci? Každá. Každá neproměněná branková příležitost mě mrzí. Některý hráči na tím přemýšlí, že v noci nemůžou spát, že to přehrávají, nemůžou usnout. To se vám taky stává, nebo už to už pustíte z hlavy? Je to normální, spíš tady jde o to si to uvědomit hned v tom utkání, že ta akce, ta situace je za tebou, musí se soustředit na další míč, to je asi to nejdůležitější, to, že si to hráč přemítne v posteli nebo se koukne zpětně na záznam, to k tomu patří, to je důležitý, protože z chyb se prostě učíme a musíme se podívat na to, co šlo v tom zápase udělat líp a jinak a vždycky se to dá udělat líp nebo trošku jinak. Vy jste jednu strašně důležitou penaltu nedala, tak nechcete se tomu vyhnout, tak co se tam tehdy stalo, jak jste si to srovnala v hlavě už? Tak já jsem na tu penaltu proti Švýcarkám šla s tím, že jdu hrát ten balon doprava k tyči a to byla první chyba, protože vždycky, když jdu na penaltu, tak si v hlavě říkám, že jdu dát gol. A tak to bylo první a druhý, já si myslím za sebe, je to hloupý, ale chyběla mi pokora. Už jsem se viděla na mistrovství. Je nějaká situace, kterou naopak se ráda vzpomínáte? Jste se třeba sama překvapila, jak se vám to povedlo to vyřešit? Nějaký gol, který opravdu máte ráda, když se ráda podíváte? Tyjo, všechny branky, které střelím, tak na ty se ráda podívám, to musím říct. A všechny branky, které střelím Slávy nebo v těžších utkáních nebo v zápasech s reprezentací, tak na ty se ráda podívám zpětně. Jaký to je pocit, když to tam míč zaletí do té sítě, když to tam vidíte v tu chvilku? Omrzí se to někdy tomu střelci? To je přeci krásný, proto se hraje fotbal. No, přesně, pro ty emoce ten fotbal hrajeme, děláme a ta vášeň k tomu sportu a ta radost z toho, to k tomu patří. A ta kolektivní radost, to je prostě něco nenahraditelného. Oslavy máte nějakou svoji speciální nebo... Nebo je vždycky tak spontánně vymyslíte? Ne, já mám svoji speciální a posílám ten gol do nebe vždycky.